Sponzorem pořadu je CZNIC, správce domény CZ. Dobrý den, hrůza co? Zase si objednala spoustu jídla na internetu a teď to musím tahat já. Protože nezvládla zaškrtnout, že to chceme jít s dopravou. A i snad vyměním. Koho? Moji novou ledničku. Možná to zní jako hudba budoucnosti, ale brzy už nebude problém mít doma ledničku, která si načte čárové kody zboží uvnitř a to, které dojde, okamžitě objedná na internetu. Pochopitelně tam, kde je to nejlevnější. Už dnes si můžete na dálku zapnout třeba topení na chalupě. Tyto technologie ale většinou fungují prostřednictvím sítě mobilních telefonů. Teprve připojením věcí k internetu se komunikace zjednoduší. Množství nepočítačových zařízení připojených k internetu neustále roste a některé nápady se nabízejí samo sebou. Proč by váš mobil neměl podle GPS údajů poznat, že se blížíte domů, nastavit topení, rozsvítit světla, napustit vanu a pustit vaši oblíbenou hudbu? Samozřejmě nejde jen o domácnost. Dejme tomu, že univerzitní profesor zruší z naléhavých důvodů svoji ranní přednášku. Váš budík to díky napojení na školní rozvrh zjistí, nechá vás déle spát a v ten správný okamžik ještě zapne kávovar, aby se vám radostněji vstávalo. Tyto představy o ledničkách a kávovarech připojených k internetu nás opět přivádí k otázce, do jaké míry jsme ochotni sdílet informace o našem soukromí. Čím více informací o nás bude dostupných, tím větší bude riziko jejich zneužití. Takže já raději vyměním svoji chladnou automatickou ledničku za mnohem lepší kamarádku. Ta totiž jídlo nejenom objedná, ale i uvaří. A hlavně je to lidská bytost, která je nenahraditelná. Viď? Naschledanou. Sponzorem pořadu byl CZNIC, správce domény CZ a provozovatel služby Moje ID.